V Litvínově oficiálně uzavřeli svoji hráčskou kariéru dva místní odchovanci a osobnosti českého hokeje, Robert Reichl a Jiří Šlégr. Na vyprodaném stadionu Ivana Hlinky se s nimi v exhibičním utkání rozloučilo 7 000 diváků, 12 olympijských vítězů a 25 mistrů světa v sestavách týmů, které si oba hráči poskládali. Litvínovský klub uvedl Reichla a Šlégra mezi legendy. Před zápasem vyřadil jejich čísla 22 a 19 ze sady používaných dresů. Jsem strašně rád, že jsem tady za ten klub mohl hrát, měl jsem šanci, že mě tenhle klub vychoval a dal mi šanci více pojít do světa. Takže ještě jednou všem příznivcům litvínovského hokeje a vůbec hokeje takového děkuji moc. 7 000 diváků se bavilo zápasem s 22 brankami. Mezi střelce se zařadili i oslavenci. Jiřímu Šlégrovi daroval první gól náhle skamenilý brankář Franěk. Šlégr se pak nemohl nabažit a celkem nasázel 5 branek. Do třetí třetiny si Robert Reichl nasadil do útoku bratra Martina a syna Kristiána. 12letý potomek olympijského vítěze se sebevědomě prohánil mezi hvězdami a přidal i 2 góly. V poslední minutě Robert Reichl nařídil nespouštět časomíru. Jeho tým vedoucí o 3 branky odvolal gólmana a Šlégrova sestava mohla srovnat exibiční výsledek na 11-11. Je to strašně krásný, já myslím, že jsme si užili oba nádhernou atmosféru. Za tu dřinu, co jsme pro to obětovali, si myslím, že to bylo nejkrásnější rozloučení, které jsme mohli mít. Robertu Reichlovi a Jiřímu Šlégrovi přejeme hodně štěstí a zdraví v další životní etapě.
Just